Dobrý den, dámy a pánové, já vás vítám opět u našeho dalšího videa a tentokrát se zaměřením na plotostřihy a to, jak vybrat si ten správný přesně pro vás. Plotostřihy můžeme mít elektrický nebo benzínový, no ale pro jaký se rozhodnout? Záleží na velikosti toho, co s tím budeme vlastně kosit, to znamená, buď máme živý plot stůjek, z listnatých stromů, z čehokoliv, máme toho jenom 2 metry nebo 200 metrů, no a každý ten stroj má nějaká svoje specifika. Na ty se podíváme trošku detailnějiš. Při výběru plotostřihu je nejdůležitější si uvědomit, jestli elektrický nebo benzínový. Záleží na velikosti střihané plochy a na dostupnosti elektřiny. Pokud máme živý plot kolem baráků, kolem zahrady, máme v blízkosti elektřinu, tak si natáhneme prodlužovák a v podstatě nám stačí elektrický model. Ty mají výkony od někde od 400 po 600 W, je to bohatě dostačující, takže plně ideální pro takovéto běžné dvakrát do roka použití. Pokud to kosení plotu myslíme vážně nebo ho chceme používat firemně, to znamená třeba každý den, určitě šáhneme po benzínové variantě. Ta je daleko silnější, daleko z robustnějších materiálů, to znamená snese hrubší zacházení, nalijeme benzín a nejsme omezováni vlastně vzdáleností od toho domu, můžeme s tím chodit kamkoliv. Takže záleží teda plocha toho kosení a přívod elektřiny. Pokud to máme, můžeme mít elektrický, pokud ne, chceme silnější stroj, zvolíme benzínový. Další, na co se zaměřit při výběru plotostřihu, je ergonomie držení a kvalita provedení celkově toho plotostřihu. Vidíme, že elektrický nám umožňuje nastavit si držení rukojeť do různých poloh. To je dobrý, když budeme držet plotostřih nad hlavou, pod sebou, prostě tak, jak budeme potřebovat, tak vždycky si to přizpůsobíme podle toho, kde jsme. To samý umí i benzínová varianta. Krásně v několika polohách si můžeme nastavit. Výborná věc. Když ho držím takhle v ruce, tak se určitě podívejte na kvalitu plastů. To znamená, nesmí to být žádný křehký plasty, ideálně plast, kov nebo u elektrického opravdu kvalitní plasty. Když si vemu ten elektrický, je to sice taková strohá designovka, ale přece jenom je to německý stroj a tam je vždycky důležitější ta kvalita než vzhled. Jo? Takže to je taková důležitá věc. Už na první pohled musíte vědět, že ten stroj za něco stojí, že to není nějaký krám, který když vám spadne, tak se rozbije. Nejdůležitější součástí plotostřihu je střižná lišta. To znamená, musíme dbát na to, aby byla opravdu z kvalitní oceli, laserem broušená a laserem vyřezávaná. Tyhle lišty mají takovou, dejme tomu, nevýhodu, blbě se brousí. Málo kdo to umí a když už to nabrousí, tak většinou to znamená na úkor životnosti celé lišty. Takže vyvarovat se zaseknutí do drátu, do betonu, do zdi a podobně. Ta lišta, když se nic takového nestane, tak nám přežije celý ten stroj, protože je to opravdu kvalitní. Jak u Sola, tak u Hitachi je to ta nejkvalitnější možná ocel a nabroušená tak, aby vzala opravdu maximální průměr, na který je dělaná. Když se podíváme potom na ty lišty, tak se liší dílkou. To znamená, dílka lišty je přímo závislá na výkonu motoru. Čím výkonnější motor, tím delší lišta. Čím slabší motor, tím kratší lišta. A pak se liší samozřejmě taky mezery mezi těma jednotlivýma zubama, které nám určují maximální průměr prostřihu té lišty. Takže u plotostřihu zase opakuju, důležitá kvalita materiál provedení lišty. Takže opravdu kupovat jenom kvalitní stroje. Protože nás už nebaví prodávat levné čínské věci, které se rozbijou, zničej, zákazníci jsou pak naštvaní, nosí nám zpátky reklamace. Prostě jsme se rozhodli pro vás připravit důkaz, proč tomu tak je. Proč tyhle ty levné krámy z Číny se hned rozpadnou a zničej. Pojďme se podívat trošku detailnější na části, které jsme vyndali ze sekaček, z plotostřihů, z křoviňáků, jak dopadly po krátkém provozu. Tady vidíme pís, který je po jedné hodině provozu totálně zničen, omlácen, očerněn a můžeme ho takhle vyhodit. Vidíme hřídel křoviňáků po jedné sezóně, jak je vožvejkaná, zničená, prokluzuje a ten křoviňák je na výměnu hřídele. Převodovka pojezdu sekačky po dvou sezónách. Totálně vožvejkaný zuby. Tu sekačku můžeme takhle dát tlačit, protože ta sama už nikdy nepojede. Tak vidíte sami, jak dopadly levné čínské věci po krátkém provozu. Není lepší si trošku připlatit, koupit kvalitnější věc, která vám vydrží? Protože koupě těchto levných čínských krámů se rovná tomu, jako když ty peníze vemete a rovnou je hodíte do záchoda. Dámy a pánové, viděli jste sami, že na plotostřihu je spoustu věcí, na které je důležité si dát pozor. Když si koupíte levný čínský krám, tak každá z těch věcí se vám za chvíli rozsype. Nejenom motor, ale i lišta se vám stupí, její nabroušení je téměř nemožný. Takže vyvarujte se tadyhle těm levným čínským krámům kolem tisícovky a dvou. Pokud chcete opravdu plotostřih, který vám bude fungovat x let, přijďte k nám do Namiru a my vám ukážeme v elektrických Solobaj Alco. Alco, benzínový Hitachi, to jsou prostě značky, které když tady na prodejně máme, tak za ně dáme ruku do ohně a vám vydrží x let. Takže přijďte se podívat, těšíme se na vás a sami se přesvědčíte, že prodáváme jenom kvalitu. Já teda nakupuju u Namira řadu let a musím říct, že jsem ohromně spokojený. Troufám si tvrdit,
že to prostě umí. Tady to dokonce podepisuju. Fakt.